Pěkný den, dámy a pánové. Začaly nám prázdniny, začaly nám dovolené teda někomu z nás. A já vás nebudu zužovat takhle na začátek léta nějakým složitým zadáním nebo něčím takovým. Bude to volné zadání, kreativní zadání, zadání, kterého se můžete vyjádřit fotografií i vyřádit. Zadání zní 100 metrů kolem domu. Samozřejmě pokud jste na dovolené nebo pod stanem, tak to bude 100 metrů kolem stanu, 100 metrů kolem hotelu, ale prostě chci, abyste byli omezeni trošku prostorem, abyste si nemohli tu fotografii úplně vymyslet. Nechci, abyste fotili doma. Vyškrtněte to, že 100 metrů kolem domu je doma. Je to 100 metrů venku kolem domu. To je jediné zadání, které je, žádné jiné limity tam nejsou, jenom tady tohle. Můžete fotit, je mi jedno celkem co, můžete fotografovat nějaké zajímavé scény na ulici, můžete fotografovat street jako takový, můžete fotit, pokud máte kolem domu nějakou zajímavou budovu, přírodu, pokud tam máte louku, bydlíte na venkově někde, nemám s tím problém absolutně žádný, detaily, celkové záběry, klidně i textury nebo grafiku, je mi to úplně jedno. Jediné omezení, a samozřejmě hrajeme tady na nějaké fair play, 100 metrů kolem domu. To je všechno, je venku hezky, pojďme vyrazit ven. Je mi jedno, jestli to bude svatba, jestli to bude fotografie krajina, městská, portrét. Nerad bych, aby to bylo vyloženě inscenované, to znamená, aby to bylo jenom portrét, nějaký detail prostě tváře, to není úplně to, co bych chtěl, protože chci, aby se tam projevilo to okolí, abyste zachytili něco z toho svého nejbližšího okolí, kolem toho místa, kde bydlíte. Takže jednoduché zadání, možná ne tak úplně jednoduché na provedení, ale aspoň se projdete kolem toho, kde bydlíte, doufám, že to není nějaká nebezpečná oblast, anebo kolem toho hotelu nebo stanu, kde se zrovna nacházíte. Takže to je všechno velice jednoduché, mějte se krásně a ať se vám daří.